Rise and shine, Mr. Freeman. Patrony měsíce jsou Strejda Radar a Eru. Pixely s vámi, patroni. Došly životy a kapsa je prázdná? Tak to tady neplatí. Arkádovky bez kompromisů hledejte v živém muzeu Arcade hry. Tak jdeme na věc. Ahoj. Ahoj, tak jsme zase tady. Tady ve studiu Returnation, odkud vás už třetí sezónu. Třetí rok. Vítá Kuba Mokříš. A Mára Bílek. Tak. A vy se díváte na pořad Defrag, kde fragmentujeme tedy kousek po kousku, skládáme herní historii. A dneska se podíváme na historii lomeno biografii jednoho herního autora. A tím autorem bude... Cliffy B, protože jeho příjmení prostě neumí nikdo pořádně vyslovit a on sám to vyslovuje jako Blesinsky. Cliff Blesinsky. Blesinsky. Já bych to řekl Blesinsky, ale on si říká Blesinsky. Co to vůbec znamená? Má to nějaký význam? Já myslím si, že ne. Doufám. Ale to už mi dáváš tady jako velmi podpásové otázky na začátku. Děkuji ti za to. Hele, kouká na nás 20 lidí a měli bychom jim říct, že dneska tady máme novinku. Ne, nebudu se svlíkat. To zatím ne. Ale máme tady hlasování o tom, co bude příště. To je pravda. A zatím to vypadá, že vede teda Battlefield, jo. Máme tam Rainbow Six a Battlefield a vy si to odhlasujte a uvidíme. My to vezmeme v potaz a pravděpodobně vítěze té ankety příště dáme a teď jsem se tady málo někde zasekl, vůbec nevím, co dělám. A je tam možnost i přidávat další varianty, kdyby chtěli účastníci, anebo ne? Ale zase tak velký demokrati nebudem, ale... Dobře, takže jenom naivní možnost volby. A já tu anketu nevidím celou. To se tím nějak načítá, ale to nevadí. Hlavně, abyste ji viděli tady. Vy. Když tak dejte vidět, jestli vidíte nebo nevidíte. A my už se přesuneme do roku 1975. Ano. Co se stalo v roce 75? Tak důležitá událost bylo, že šlehlo Antonína Novotného, který dostal infarkt a ještě téhož dne zemřel. A taky proběhl přesun gotického kostela v Mostě. Měl premiéru můj oblíbený seriál Chalupáři. Juan Carlos se stal španělským králem. A narodili se Drew Barrymore, Petr Čajánek, David Beckham, Christina Hendricks, 50 Cent, Tiger Woods a náš Máro... Cliffy B, Cliff Blesinsky. Tady ho máme, kluka jednoho. Tak. Asi rovnou začnu já, viď. Kolik mu je na té fotce? Prosím tě, ta fotka je nějakých 15 let stará, takže počítej. Asi tak. Tak. Narodil se v roce 1975, vyrůstal na předměstí Bostonu a bylo to v katolicky založené rodině a jako malej chtěl být ninjou. Měl s kamarády svou vlastní skrýž, kde ukrývali pár výtisků Playboye. Hodně mluví o svém otci. Proč já budu tady říkat často vlastně, že mluvil někde a tak. Ono to není o tom, že by, co vlastně dneska, to bych asi měl říct do začátku, naším primárním pramenem pro čerpání informací o Cliffovi, tak byla jeho minulý rok vydaná biografie. Takže pokud byste si chtěli prohlubit ještě více znalosti po tomhle tom díle, mrkněte se na knížku s jménem Control Freak, kterou vydal. Tak, a teď se pojďme rovnou teda dál, podívat dál. Hodně v té knize se mluví o svém otci, což byl inženýr pracující v Polaroidu, o matce v domácnosti, o vyrůstání na předměstí, o jeho 4 bratrech a jednom psovi jménem Jazz. A mimochodem o katolické výchově. O tom Jazzovi ještě uslyšíme. Tak. S počítačovými hrami se poprvé setkal u kamaráda, který měl Atari 2600 a Cliff u něj si zahrál Space Invaders. Bylo mu v té době 6 let. Později se taky dostal k Atari, k NES, později k Apple 2C. Nejvíce vedle hraní ale vzpomíná na to, jak většinu z toho, co ve hrách zažil, v dětství probíral dlouhé a dlouhé hodiny s těmi kamarády. Tak třeba, když se jeho kamarád dostal k manuálu k Legends of Zelda, což tě poprosím jenom ukázat, jak ten manuálek vypadal. Opravdu jen k manuálu. Byl z toho tak nadšený, že šetřil celé léto, aby si mohl Zeldu koupit. A pak ji prošel na jeden zátah během jednoho dne. Dobře utracený peníze. Co bylo jeho snem, Kubo? Tak jeho snem bylo stát se nejlepším hráčem počítačových her všech dob. No, takový sen má si v té době každý. Ve 13 letech
se jeho jméno objevilo poprvé v časopise. Jednalo se o čtvrtletník Nintendo Power, kde byla mimo jedné rubrika s nejvyšším dosaženým skóre. A Cliff dosáhl právě takové skóre. 9,990,950 bodů. Stálo ho to hodiny a hodiny promakávání každého levelu pro jeden jediný bezchybný průchod s využitím maximálních bonusů. V té době nebyly žádný videa na YouTube a tak jsem musel na všechno přijít sám. A hlavně, když to dosáhl, vyfotit Polaroidem ten výsledek a do redakce ho poslat. A pak jen čekat na další výtisk Nintendo Power, jestli tam bylo jeho, jestli tam bude jeho jméno, a bylo. Máme to tady. Rovnou nahoře. Přesně tak, ale tam je těch výsledků hodně, Máro, to jsem si předtím nevšiml. Tam se prostě jako stejné. Ten poslední, který... No to byl asi, že ten poslední, který to dosáhl, nebo ten poslední, kdo to poslal, jak je první, ne? Já si taky myslím, že to bude vždycky tím, jak vlastně Nintendo Power byl čtvrtletník, tak ho nahrazovali ty, kteří už toho dosáhli, aby jo. Tam postupně zmizeli. Jo, aby tam postupně tak. Byli všichni. Tak. Ve škole byl za malýho hubenýho nerda ve vytáhaném oblečení po svých starších bratrech a samozřejmě měl obličej plný akné, jak to tak nerdí mývají. A tak není divu, že ho šikanovali a on se většinou doby skrýval v počítačové učebně hraním Oregon Trail. Jenže, jak říkal Frank Sinatra, není lepší pomsta, než vlastně pořádný úspěch. Máro, povídej. Už v té době odebíral pátek Family Computing, podle kterého si opisoval a později s nějakými nabitými znalostmi začal sám programovat. A co jiného než hry. Jeho první hru s názvem Thunderburner naprogramoval na Commodore 64. Hra obsahovala helikoptéru v klasickém žánru shoot'em up a vypadala přibližně takhle. Tyjo, to vypadá fakt superově, hele, vidíš, jak je to plynulý, tyjo, a ty efekty, ty vado, a ty stíny, panečku. Fakt pěkný. Super, hodně dobrý. Tak, to byl takový malý easter egg, hádáte správně, tahle hra se nedochovala, ale podle Cliffa moc stejně za moc nestála. To se nám povedlo, ale. Jo. A nicméně dala mu poznat taky, jaká je tu moc, jaký je vytvářet vlastní světy a měnit je. Jo. Tak. Hele, podíváme se, ještě jsme ani nepromluvili tady klidu, takže zdravíme všechny, kteří nás zdraví. Jak to vypadá ta anketa? Já tady pořádně nevidím, tyjo, kdo vede? Na no, řadí to si, podle mě je to jako, že běží a ukazuje ti to jenom průměrný skóre, ne? Jo, no ale mě to ukazuje ten Battlefield, který vede zatím, očividně. K mému zklamání. No, dotazy tam žádný nemáme. A zdravíme do Norska. Ano, zdravíme do Norska. Zdravíme do všech zemí. Samozřejmě. Krom. Některých. A ty to vědí určitě. Tak, takže společně se svým kámošem se přihlásil do soutěže pořádaný Nintendem. Jednalo se o trojboj her Mario, Red Racer a Tetris. A finále mělo být v Los Angeles, lokální kolo bylo v Bostonu, takže se přihlásil, rodiče ho tam hodili, dostal se skrze celý víkend a nakonec stejně vypadl, i když s cenou v podobě trička a Super Mario 3. A další týden zkusil další kolo turnaje a vypadl ještě dřív. Připadal si jako největší loser a že to byl nejhorší zážitek, který doposud zažil. Byl mu 15 a o pár měsíců později mu navíc umřel táta na infarkt, což nepotěší. Ale hlavně to bylo taková ta, no to je... Jak, co? No, je tam celá kapitola věnovaná vlastně tomu, kdy on vlastně vypráví to, jak přesně on se cítil jako loser a myslel si, že nemůže být horšího jako stavu na světě a pak mu najednou umřel táta a najednou si uvědomil, že to je jako ta životní ztráta a ne to, že prostě prohrál nějaký pitomý turnaj, takže tam si uvědomil, že ty životní hodnoty jsou nikde jinde, což, co si budem povídat, v 15 letech moc lidí neví. To byla hluboký teda. Hej, děkuju. Tak, aby jich matka zvládla ztrátu manžela, nastěhovala se k ní její sestra s manželem, který se ukázal taky jako nadšený hráč a klukům sehnal IBM-ko 38SX. A Cliff chtěl sice v té době Amigu, ale darovaným koni, no, znáte to. Díky novému počítači poznal internet a taky četovací místnosti se stejnými nadšenci do her. Zejména v BBS skupině zvané Modern Warriors, tam se totiž cítil dost jako součástí komunity, brali ho mezi sebe, vtipkoval, prostě to, co vlastně v tom reálném světě úplně nepoznal. Tak se taky mimochodem vyhledl jeden starší kamarád a po dlouhých dialozích mu nabídl, že se u něj můžou sejít, něco si zahrajou u něj na počítači a může si od něj půjčit nějaký porno. Jo, na jedný klip souhlasil a to, že je dneska internet plný prvězáků, víme všichni. V té době se to asi moc nevědělo a Cliff na to doplatil, tak jak asi můžeme jako čekat. Mimochodem to nikomu nepřiznal až do roku 2019, kdy popíjel s partou programátorů, přišlo na tohle téma a ukázalo se, že vlastně nebyl z té party jediný, komu se něco podobného přihodilo. Takže tak.
Pojďme dál. No, jejich máma se rozhodla přestěhovat do Kalifornie na vlastně během letních prázdnin. Cliff zbytek ročníku strávil jako ten kluk, co se bude stěhovat. Aspoň ho přestali ve škole šikanovat a on dokonce zkusil zapůsobit na nejhezčí holku na té škole. A to tak, jak uměl to, podle toho, co uměl nejlí, vlastně naprogramoval pro ní hru. Ta hra se jmenovala The Palace of Deceit, The Secret of Castle Lockmore. Tak, tady to máme. A to máme málo jenom obrázek. Mám jenom obrázek, ono ve výsledku opravdu to byly jenom texty a jako co jiného tam ukázat, že jo. Textovka, ale je tam napsaný Cliff Bleszinski. Ale právě kvůli tomu jsem tam udělal to, aspoň vytipnul jsem na to, ať to je vidět. Jednalo se o textu adventuru na motivy Fantoma opery, Cliff ji nahrál na CompuServer a několik desítek objednávek opravdu přišlo, takže Cliff pěkně ručně zabalil diskety do obálek a odvezl je na poštu. Vydělal tak pěkných pár set dolarů, než odjel do té Kalifornie. Maro, ten CompuServer, víš, co to bylo? No to byla nějaká jako bázoš, prostě nějaká stránka, kde si něco nabízal jakoby svůj software, ale samozřejmě a mělo to nějaký základní interní objednávkový systém, takže co ti tam přišlo, tak ty se rovnou prostě vyřešil, ty objednávky si odeslal a měl si hotovo. To přiznám, že ještě musím dostudovat. Tak. Po nějaký době se jich matka znovu vdala. Cliff vedle školy makal už v Mekáči a pracoval ještě na vylepšený verzi toho The Palace of Deceit, nakonec s podtitulem The Dragon's Plight. Tentokrát ale ušlo o point and click adventuru. My si rovnou ukážeme, jak vypadala. Máme video dokonce. Máme video dokonce. Ta nakonec vyšla v srpnu 1992 opět na CompuServe a to včetně pětistránkového manuálu, kde bylo i jeho číslo, jeho domácího telefonu na poslední straně se vzkazem zanechte vzkaz nebo chtějte k telefonu Cliffa. To mi celé připomíná to číslo, že tam ten to dělal fuka. A ono jako zajímavý život není krásný, ty adventury vypadaly podobně. Ale nic, nikdy nespočítal, kolik se jich přesně prodalo, ale předpokládá, že několik tisíc kopií, takže ve výsledku si na tom celku vydělal. Hmm. Další hrou, kterou měl v plánu, mělo být Dare to Dream. To si rovnou taky ukážeme. Jak bys to předložil, Dare to Dream? Jako opovaž se snít. Hmm. A to je teda jako hodně jako od boku. Tak. Měla to být temná point and click adventura a dokonce má i hudební podkres, kde desetiletý protagonista prochází nočními můrami po smrti svého otce. Ne, není to žádná umělecká imaginace, Cliff prostě potřeboval tvořit, aby si prošel tím svým zármutkem. Takže něco jako Dead Dragon Cancer, takový... Ty jdeš taky do hloubky, koukám. No já jsem hrozně líp. Tak jo, hele, tak pojďme dál rovnou. No, hele, v 11. ročníku se přihlásil do dramatického kroužku a naučil se tak vystupovat před lidmi, otevřít se a zbavit se trémy, což mi přijde jako výborný tah od nerda. Objevil svět Shareware, byl nadšený z Commander Keena i Wolfensteina, nakonec objevil firmu Epic Mega Games a jejich nedávno vydanou Jill of the Jungle. Znáš tu hru? Neznám, vůbec. Tak to, já jsem ji taky neznal, upřímně. A vypadá to jak? Půjď další video a uvidíme. Ano. Já jsem si říkal, že spoustu lidí tuhle tu jako nebude znát, takže ji ukážeme. No. Povídej klidně dál, ono tam zase jako není moc jako co stát. Je to prostě skákačka. No, každopádně, když tuhle hru dohrál, přečetl si na konci v titulcích, že v Epic Mega Games schání nové talenty. Název zněl samozřejmě megalomansky, i když se zatím skrýval jen 24-letý Tom Sweeney společně Markem Rainem a pracovali od Sweeneyho rodičů ze sklepa. Tolik k Epic Mega Games. Já nás vním zpátky do studia, Máro. Cliff jim napsal a přiložil k dopisu disketu z kopií Palace of Deceit a o pár týdnů později mu zavolali, že o spolupráci mají zájem, přeposlali jim rozpracovaný Dare to Dream a ten se jim líbil. Tak. Podepsali smlouvu, ta hra vyšla, ale ve výsledku neměla dobré prodeje. Aby ho, řekněme, ukonejšili nebo naopak motivovali i k tomu, aby tvořil dál, poslali mu šek na $1,000 se slovy na další hru. Později mu dokonce poslali i nový počítač SGI Indigo v ceně $20,000, ať má na čem tvořit. No a pak mu jednoho dne poslali disketu s technologickým demem jedné 2D skákačky od holandského programátora jménem Arjan Brussy, což je mimochodem spoluzakladatel Guerrilla Games, který můžete znát třeba jako autory Killzone nebo Horizon.
demo byla 2D skákačka podobná, řekněme třeba Turikánovi. Hmm. Ale hlavně obsahovala editor, ve kterém se prý velice dobře dalo cokoliv nastavit a i takový amatér jako Cliff se v tom dokázal orientovat. No a Cliff začal dělat na nové hře, postavené na tomhle demíčku. Chtěl něco podobné Ježku Sonicovi, zkoušel nakreslit pandu, želvy, nakonec skončil i ozbrojeného zajíce s pracovním názvem Just the Jack Webbit a skončil s prací u McDonaldu, začal se plně věnovat vývoji a Bruce měl kdykoliv na telefonu či e-mailu. No a ten editor neustále vylepšoval podle Cliffova přání. Cliff hru nakonec neudělal sám. Grafiku podle něj překresl Nick Stedler, hudbu složil Robert Allen, dalších pár lidí můžete najít v titulcích. Ta hra vyšla 1. srpna 1994 pod názvem Jazz Jack Rabbit. A my si aspoň na chvilku zahrajeme. Zahrajeme si. Pustíme trubky? Chceš pustit trubky? Já chci pustit trubky prostě. Tak pust trubku. Počne mi šidlo. Jo, já tady mezi tím už ti nastavuji. Tak, mají tam to. Jo, a možná se slab hru. Počkej. A tady to slum. Tak, děkuji. Počkej, a trubky máme mít na přesednutí. Tak dáme ještě jednou trubky. No a teď si jako řekl, co se stane. A teď by si nemusel přesunout, aby ti nepředal klávesnici, ale ti by byli zmatený, že jsme se nepřesunuli. Tak, teď zpátky. Tak jo. Studio plus hra. Trubka se přesunula a já tam dám Studio plus hra. A máme tě tam. A já to tady ještě trošku upravím, ať jsme vy. Ty můžeš zatím povídat, ne? Já vám můžu klidně k tomu něco vyprávět. Jenom mi dej vteřinku, já tady ještě ten obraz trošku upravím, ať máme. Já vlastně nějakou lepší grafiku asi. To uděláme nejjednodušší. Tak. Napadlo tě někdy, prosím tě, proč tam jsou želvy? Není to něco s Mariem? Jakože měli společného animáka? Ne, jeho prostě Cliffa hrozně štvaly Ezopovy bajky, kde želva vyhrála. Tak si řekl, že prostě v téhle hře ten zajíc musí vyhrát nad ním. No. Jako opravdu to nebylo jako ode mě nějaký jako dadaistický vtip. Ale to moc nejde teda. Že to má na můj vkus přehozený ten střelbu a skoky. A tak co si budeme, tato hra ovládla i u nás v celku dost monitory školních počítačů. No o tom mám na konci pásmu. Ty máš o tom na konci pásmo? No já jsem to ti zjišťoval. Jak to je zahraničí. No. A budeš ti o tom říct teď, nebo nám to řekneš ještě na konci? No to řekni teď. Tak to řekni teď. Není to bude v pásmu. Bonus round. Ale spíš to byla jako doména jenom naše. To, že to bylo na školních počítačích. Hmm. Jo. Nebylo to celosvětový. Já jsem si potom bátral a fakt jako to... Jako ta hra má svoji popularitu, spousta lidí na to vzpomíná, ale ty počítači učebně to ovládlo jen u nás. Tam bylo takový to, že tam byl vždycky ten Golden Axe, jo. Pak tam byl ten Warcraft nebo něco takového. No a pak tam byl jazz. No pak později už třeba Bulánci, to už byla taková ta... No jako... To už je jako spíš za mě. Tak. Přesto si jsou tady... lidi, který Bulánci nebaví, jo. Ale tak bude zase na druhou stranu, jaký skákačky v té době takový tyhle rychlí byly na počítačích, že jo? Přesně, Sega měla Sonika. Nebo Mario, ten byl těžký, to nebyla taková probíhačka. Ale Mario nikdy nebyl na počítači, že jo? Maximálně jako nějaký port, jo, ale... Original Mario nikdy jako na počítači nebyl. Takže pokud jsi chtěl zahrát něco na dosek, tak si zahrál tohleto s velkou pravděpodobností, no. No já jsem si teďka koupil. Nedávno tuhle hru. A tak ono je na Gogu, ne? To bude za 1-2 eura. No ale myslím, jednička je dvojko. Mám jednička jo, i dvojku. Jo, bandlík. Jak se k tomu vrátil, ale... A už nějak to hrálo tenka nějak efektivně, musel asi celou dobu držet jako střelbu, ne? Víceméně. Jan Smejkal píše, že má cool čelenku jako Marcus Fenix. Je to jen náhoda? Takže bych nějak nosit čelenku, jo. Ano, upřímně, on ten Jess měl nejdřív mít brejle. Jakoby na čele, ještě na té čelence. Nevím, jestli svářický dokonce nebo tak. A on mu to pak překreslil, ten kreslíř, jo, že mu tam dali jenom čelenku. Však jsou lepší svářický brejle.
Já myslím, že to chudáci jako lidi bohužel neviděli na ty maličké obrazovce. Tak ji používám já, když dám třeba s flexou. Ach jo. Už se těším, až bude zase příště třeba zatmění slunce. Až přijdeš s dvojitým zánětem spojit. Počkej, já jsem to koukal přes disketu. Kouká se ještě dneska vůbec přes diskety, ne? Když jsou tak drahý. Přes CDčko se dalo koukat, jo? A to se hodně teda jako utlumený, ne? Mm. Tak dneska čeveče v době, kdy všechno máš digitálně, tak nevím, přes co se budeš jako koukat. No. Tak co vám to dohrávat, nebo ne? Nebudem od toho. Já jsem nadšen, jako mě to rozumím. Ale na druhou stranu, my jsme si dneska řekli, že budeme hrát trošku víc, takže klidně už to asi vypni a pojďme rovnou dál. Tak tam dejte ho. Toho za, studio? Za trubky asi, ne? Když budeme přesedávat. Nemusím přesedávat teďko na chvilku. Já se těším na trubky. No dobře. Pojď, ale tak pojď trubku a rovnou k tomu, co řekni. Ach jo. No, po úspěchu a prvním šeku na $5,000 se Cliff přestěhoval do nájmu a odešel ze školy. Čiže on tam balancuje. Chtěl se naplno věnovat vývoji her. Do rukou se mu dostala nová verze Engine s editorem. Měli na svědomí Tom Sweeney a byl to, co to bylo? Unreal Engine. Ano, Unreal Engine. Já přijím, že jestli Svíně není náhodou tým, a to teď konci upřímně jsem jistý. Takže o teďka je to pan Svíně. Dobře, pan Svíně. Cliff si nafotil v domácích potřebách řadu materiálů pro použití v texturách. Takový ty kovy, víte, takový různý. A dlažnice, takhle prostě povrchy. No, na internetu rekrutoval nový zaměstnance Epiku a to v řadách moderů. Mezitím vyšel Quake, kterýho se v Epiku dost inspirovali. Unreal byl oznámený v časopise Next Generation, konkrétně v únorovém čísle 1997. A my to tady máme. Tady kdybyste si to chtěli přečíst celý, tak to začíná na straně 69. Mrk, mrk. Tak, jenže vývoj Unreal šel pomalu. Dva plánované termíny vydání se nestihly a v novinách se o Unrealu začalo mluvit taky jako o Vaporware, tedy softwaru, který nejspíš nikdy nespatří světlo světa. Cliff v té době létal mezi Iowou, kde měl Epic kanceláře, a Kalifornii, kde žil s láskou z mládí jménem Marcy. To byla, řekněme, ta jeho první láska ze střední. Tu mimochodem i v té době požádal o ruku. Na jaře 98 hra Unreal konečně vyšla a hned atakovala vrcholy žebříčku v prodejnosti, kde se přetahovala se StarCraftem. Po návratu do Kalifornie šel Cliff s Marcy na večeři a uviděl svou hru vystavenou za výlohou v obchodě s hrami, kolem kterého chodil spoustu let. V té chvíli si uvědomil, že vydáním Unreal si splnil svůj celoživotní sen a vlastně a vlastně to bral jako takovou maturitu, kterou nikdy nedodělal. Tak si to zahrajeme, ne? Dáme si. Tak jo. Bylo ze trubky? Dáme tam trubky a doufám, že máš tady někde to nazváno trubky. Jsou tady to. Mě ty trubky hrozně baví. Tak, je tam někde na ploše a on podle mě není pod tímhle, ale... Ha, pojďme. Už vypni trubky. Ne, čekám, až se načte. 3, 2, 1... Já zase budu muset upravit tu. Co? Tohle. Nebo nějaká šílená. Tak, na šipkách to máš podle mě nastavený. Ježišmarja, dobrý. Nech to nepřenastavuj to prosím tě teďko, no, nepotřebuji lidi koukat na přenastavování. Šlapej vodu aspoň. Já nepotřebuji šlapet, já si chci kouknu, jak to hraješ. Ty jsi to dohrál, asi tak fakt výborný. Je ta senzitivita je příšerná. A ty jsi mi říkal teda, že jsi to hrál teďko nějak nedávno, ne? Soudu. No 5 let jako. Tak to je nedávno. Čím se skáče? Ježiš, tady se fakt skáče. Pravým tlačítkem. Mezerníkem. Ne, můžeš pravým tlačítkem na myši. Jo, no, Unreal. No právě, Unreal. No to v tom Unreal Engineu, že ho zůstalo i pak v některých dalších hrách. Konkrétně třeba si pamatuju v Harry Potterovi, že se skákalo taky pravým myšítkem. Jsem tady hrozně zmatený, málo. Hmm. Tady máme hroznýho světla taky. Musím tě, běž za sebe. Si to ještě pamatuju. Doleva. Nějaký. A tamhle. Když nespadneš, tak tam vedle těch dveří je to se fakt nedá. Já se omlouvám všem divákům, čtenářům, divačkám. Tak nemám to hrát já, prosím tě. Neboj. Kde to tady bylo? Co
Co hledáš? Pojď to rád, ty, prosím tě. Senzitivitu, já to mám hrozně to. Teď jsme dali trubky a přesazujeme se. No. Tak. Takže. Myslíš, že já to budu mít hrát? Mám pokračovat. Jsem taky spadnul. Tohle je Unreal. Tak, tohle je Unreal. Je to velmi těžká hra. Zatím jsme se dostali z první místnosti a neviděli jsme prvního, ani prvního příšeráka. To je taky předchůdce tady těch různých těch soulsovek, ne? Tak, ale první boom. A dohrál jsem to, hrozně to bavilo. Protože ono, to si řekneme, jak to bylo, ale já jsem znal Unreal, když někdo řekl Unreal, tak se mi vybavil Unreal Tournament, samozřejmě. Jsem se taky dostal k Unrealu až vlastně, až s turnamentem prvým. No. Ale přitom tohle je ten pravý Unreal. No. Aby si oddechl od náročného finále vývoje, vymyslel Cliff stránku catscan.com. To už dneska nefunguje, ale je v archivech. A my se tady na jeden výkus archivu můžeme podívat. Pardon, vypadá to zhruba takhle. O co jde? Jednoho dne se mu po skeneru prošla jedna z jeho koček a on ji oskenoval. A právě tuhle stránku založil za účelem, tu catscan.com, za účelem, aby i ostatní měli kam dávat vtipné skeny svých koček. Odměnou pro ty nejlepší... Už mám bitku. Jo. Už je to dobrý. Odměnou pro ty nejlepší skenery koček byl merchandise od Jazze Jackrabbita. A stránka se stala natolik virální, že oni psali i v Guardianu a San Francisco Weekly. Unreal, který tady teď můj kolega Mára hraje, fungoval v pohodě. Byla to dobrá hra, odladěná, ale měla trošku jako nevýhodu, že fungovala multiplayerově jenom po LANu a ne po netu. Po vydání bylo na čase na tom trošku zapracovat, jenže jednoho dne přišel Mark Rain s tím, že multiplayer mají vydat nový jako extra produkt. Mark Rain je šéf marketingu, nebo byl šéf marketingu Epiku. Tím začal vývoj na Unreal Tournament. A studio nabíralo víc a víc nových a talentovaných lidí. Cliff cítil, že mu na některých schůzkách už trošku jíždí vlak. Svěřil se s tím Timovi, který ho ubezpečil, že nemusí být na své pozici nejchytřejší v té místnosti. Stačí, když toho nejchytřejšího pozná a bude naslouchat jeho poznatkům. Což mi přijde jako docela dobrý manažerský takový, jakoby, taková poučka. Kanceláře Epic Mega Games, se stěhovali do Severní Karolíny s tím, že by se měl přestěhovat i Cliff, přišel za Týnem Svínem a řekl mu, že pro stěhování chce mít nějaké jistoty. Tím měl být plat 100 000 dolarů ročně. Mimochodem, tady budeme mít první nepřátelé, je to taky tipný, ale on tady pro nás začne jít. No. Což jako OK, tak jako snaží se a teď to dodělá, hele, a on tady si to pamatuju dobře. Tak se měli otevřít dveře a jít po mně ještě jiný. Já už vůbec nepomatuji. No, takže Tim chtěl 100 000 dolarů ročně a Tim s tím, nebo pan Svíny, s tím souhlasil. To on? Tak, jo, protože on tady byli skrytí. To víš, jak se to ještě pamatuje. Já už vůbec, jo. Mě to neutkylo, ta hra, teda vůbec. Tak. Pojďme asi dál, viď. Pojďme dál. Tak jsme si ukázali, jak vypadalo. Počkej, my jsme si to neukázali. Já jsem tady co dobu povídal a ty jsi mě... Ukazoval jsi na sebe, jo? A ukazoval jsem jenom nás dva. Já se omluvám všem divákům. Co divákům? Mára, tak ještě... Mně se omluv, ty jo. Já se omluvám všem. Ten herní výkon. Já se omluvám celým lidstvu. Tak ještě chvilku hraj. Já budu šlapat vodu nebo půjdu... Tak jo. Čurat. Tak se dívejte chvilku. Já se omluvám, že jsem vám Máru neukázal ani jeho gameplay. Tak ukážeme pak nějaký další gameplay, jo. Ale jenom za to, že jsem teďkon nemohl ukázat svůj skill. A tak ono snad stejně nic moc jako neděje, že? Nebo jako je to takový tmavý. Ale jako dali jsme opět počáteční fázi, jo. Takže jako ono toho moc jako není ve výsledku na ukázání. Zatím je to takový, jako aby se člověk rozlídnul po vcelku velký mapě a pozabíjel pár hnusáků. A víš, že ten Unreal jako není po exteriorový engine. No. Jo. Lepší než nic. Pojďme dál, hele, hoď nás tam do studia, prosím to, tě. Toho viděli teda, no, dobře. Viděli jednoho příšeráka? Dobře, viděli. Tak. Viděli jste příšeru. Tak. I tak si Cliff potom navýšení toho platu nebyl jistý svou pozicí a požádal vedení o funkci hlavního designéra.
ti raději vyvolali hlasování mezi zaměstnanci a místo Cliffa nakonec padla volba na Jamesa Schmalze, což byl zakladatel Digital Extreme, který na vývoji taky spolupracoval. V mnoha pramenech se mimochodem dočtete, že Cliff v tomhle roce taky pracoval jako konzultant pro hru Rune od Human Head Studios. Nicméně on v té biografii vlastně o tom nepíše ani čárku. A když jsem se snažil jako dohledat zdroje, odkud tato informace jako zešla, tak mi to odkazovalo na časopis, který má 150 stránek a o Cliffovi jsem při zběžném prolistování nenašel vůbec nic. Ta Rune z roku 99? Mhm. To hrozně zapadlo, člověče, úplně neprávem. Vidíš to, tak možná si jí zahraje a zkus najít Cliffa v titulcích. Tak. No, každopádně v dubnu 1999 došlo k masakru na kolumbijské střední škole a tento incident opět rozmíchal politickou eskapádu na téma násilí ve hrách. Cliff si k tomu přečetl další dvě knihy zaobírající se tématem brutality v médiích a jeho vlivu na psychický vývoj. A došel k závěru, že problémem nejsou hry ani filmy, ale prostě, že ti budoucí vrazi byli šikanovaní. Sám se rozhodl, že nikdy nebude omezovat násilí ve svých hrách. A na těch hrách je to rozvidět teda. Tak. Že se s tím nemaže. Možná právě z toho důvodu chtěl do Unreal Tournament přidat trošku víc brutality. Ano. A podobně, jako se připisuje Jenu Romerovi autorství na modu vlastně Deathmatch, si Cliff přisuzuje zvýšený poškození při střelbě do hlavy s hláškou Deathshot. Ono tam taky jsou další hlášky, jako v tom Unreal Tournament, pak jako je Rampage, Monster Kill a tady, tyhle ty další podle toho, kolik stihneš zabít jako lidí najednou a tak dále. A v září 1999 nakonec teda Unreal Tournament vychází s takovou krásnou fešnou obálku, já si přesně pamatuju, že tam byl ten pohár. Hmm. Tak. A jak předpověděl šéf marketingu Mark Rain, šlo o hit. Nám tady píše Retro Vlasta, že nejčastěji jsme hráli Unreal Tournament ve škole po síti. Má nejoblíbenější zbraň byla raketomet. Ano. Dobrý. Souhlasím. Ano, prostě. A teď, jak jste to mohl naládovat, ne, ten raketák? Já byl víc Quake 3 Arena. To bylo boží, prostě jsi tam naládoval. To byl expert. Rovnou se začal pracovat i na portu pro PlayStation 2, který ale Cliff nesnášel. Nelíbil se mu pocit, že pracuje na horší verzi, nějakým způsobem osekaný oproti té původní hře se všemi těmi omezeními, které prostě ta konzole měla. Na úspěch Unreal Tournamentu měly navazovat dohromady tři hry. Jedna z nich s pracujícím názvem Unreal Warfare měla být právě Cliffovým projektem. On měl být tím šéfem designu, ten hlavním designérem. Když zástupcům Microsoftu představoval koncept, nemohl si pomoct a porovnal to s Halo, což prostě byla trošku jako chyba, když je to jejich launchový titul pro jejich novou konzoli Xbox. Byla to chyba. Tak běžel čas dál, mezitím vyšel Unreal Tournament 2003, pak vlastně vyšel Unreal 2 The Awakening a už se začal pracovat i na Unreal Tournamentu 2004, ten byl boží, ten mě strašně bavil. A ten Unreal Warfare byl vlastně pořád ten koncept. Cliff pomáhal mezi tím na ostatních hrách a svou vlastní měl vlastně ve výsledku u ledu. Tak, já jdu udělat maličký škatulata, zatím povídej prosím tě dál. Mám pustit trubky? Ne, klidně povídej, já jsem zpět. No on to v té době jaký neměl úplně jednoduchý doma, jo. Přeci jenom šlo o manželství, kde manželka byla jeho první láska vůbec, což je vždycky takový zrádný. A v průběhu rostoucí kariéry se mu teda to manželství trošku rozpadalo. Cliff začal kalit. Koupil si Dodge Viper, to cením tuhle volbu, a do práce začal chodit s kocovinou čím dál častěji. Zní to trošku jako krize středního věku, jenže jemu v té době bylo 29 let. Došlo to tak daleko, že nedaleký bar The Flying Saucer, kde mají mít 200, ačkoliv Cliff tvrdí, že 300, druhů piv mu po dvou letech návštěv udělil čestnou plaketku za to, že všechna ta piva ochutnal. Mimochodem tu plaketku později pojmenovali Beers of War. Tak dobrý. A pak se na obzoru objevila Emily. Nerd jako on se stejně se rozpadajícím manželstvím, jeho milenka a jeho můza. Od manželky se v jednu chvíli odstěhoval a počase se přestal stýkat i s milenkou Emily. Máro, tak chcem zvědět, jaký to bude mít rozuzlení. No, mezi tím vyšel Unreal Tournament 2004 a bylo rozhodnuto, že další projekt už bude na Unreal Engine 3. Jak nám to tady řve, co? To uděláme takhle. Uhlát se to dost, no. Tak. Že bude na Unreal Engine 3. Na Game Developer Session 2004 tak ukázal demo Unreal Engine,
Unreal Engine 3 uses a per-pixel lighting model, which allows for advanced effects like high dynamic range lighting, as you can see on this fountain. Assets in this scene were constructed in three steps. First, we build a very detailed, high-resolution mesh. Then, we build a low-resolution version of that mesh. Finally, our mesh processing tool then compares the two. This is another example of a high-polygon creature. This character is around 8 million polygons for the high-resolution mesh, and about 8,500 for the low. It clearly illustrates the amount of detail possible in Unreal Engine 3 characters, both from in-game polygons and from a map. Now let's see some of these characters in action. No nic, no. On přiznává, že v roce 2005 byl jeho život závislý na tom úspěchu Gears of War. Byl po rozvodu, bez peněz, žil v malém bytě kousek od kanceláře, společnost mu tam dělal jen pes a on pil obrovské množství Red Bullu, aby vydržel vlastně to pracovní tempo, který si ale vlastně sám takhle nastavil. 3 roky vývoje, miliony dolarů a jeho vývojářská budoucnost visela vlastně na vlásku. Prý jsme to video měli na plný pecky. Máro, můžeš to opakovat? Co jsi říkal o tom Unrealu, když bylo video? Ježišmarja, to jsem moc mluvila. Ty jsi nestlumil video, co? Nestlumil, tak opust ještě jednou a řekni to ještě jednou. Přetočíme se zpátky. Dobře. Tak si to... Unreal. Tak a povídáme znovu. Tak. V tomhle videu už můžete vidět, jak architekturu tak postavit tolik známý z budoucího hitu Gears of War. Kdybyste hledali inspiraci pro architekturu Gears of War, je to Londýn, kde byl Cliff vlastně v té době se znovu předtím už se svou manželkou zachránit manželství. Záchrana se nepovedla, nicméně uhrnula architektura Londýna, konkrétně například katedrála svatého Pavla. Znatelně se inspiruje taky při té hře, nebo v té hře Kojimovou tvorbou, zejména v tom filmovém pojetí. Tak. Zároveň tady, nebo zároveň v té hře taky můžete vidět nějaký paralel s jeho životem. Proto tady mimochodem tolik mluvíme o tom jeho osobním životě, abyste si tam jako dokázali prokreslit ty jeho motivy. To, což je vlastně fajn, že on se o tohle to podělil ve většině případů, tohle to se moc neví. Tak. Což jeden z těch případů je třeba i ten ztracený otec Markuse Fénixe, což má odrážet Cliffovi pocity ze ztráty otce. No nic. Tak už nás bylo počuť? Asi jo. Tak. On taky přiznává, že v roce 2005 byl teda jeho život závislý na úspěchu Gears of War, ale to jsem vlastně stihnul říct předtím ještě, no. Že vlastně byl závislý na Red Bullch a tak dále. A ten tlak byl i zvýšený faktem, že na Gears spoléhal i Microsoft. Nový díl Halo totiž nestíhal podzimní premiéru Xboxu 360, takže se obrátil na Epic a jejich Gears. Pojďme zpátky k tomu jeho osobnímu životu, ten mě baví taky. No, je to dobrý, jo. Hele, po rozvodu si našel vysokoškolačku. Věkový rozdíl byl 11 let, což už je tam Bohuš Matuš faktor, nebo ještě ne? Antoniemu už bylo 31 a holce bylo 20, no. Uznáme mu to ještě. Tak v Americe je od 21 všechno povolený, že jo. Tak třeba čekal. No, hele, i když u něj bydlela... Dokázal se s ní rozejít po telefonu v průběhu natáčení MTV Special s tou vysokoškolačkou. Tím speciálem je Race to E3, nebo E3, který si můžete pustit na YouTube a který obsahuje přípravu na E3 prezentaci hry a krátký pokec. Pokec s Cliffa s Billem Gatesem, jen tak mimochodem. Počkej, že on v průběhu natáčení zavolal tý holce a rozešel se s ní. Ono to tam není vidět, ale ona tam v tom samotném pořadu je. On se tam s ní prostě jako oždibuje, chodí tam s ní za ručičku, mazlí se tam s ní v sedacím pytli. Protože všichni v té době měli v kanceláři sedací pytle, protože to bylo strašně cool. Já ho mám doma dneska. Jo, tak jo. Doma. A vlastně ve výsledku, než se to dotočilo, tak už s ní nebyl. To je dobrý, ale... Jo. To vybaví. Jako... No, každopádně... To je ta katolická výchova. No nic, no, pravdou je... Co je pravda? No, řekni to ty. Já to... Užíval si každou příležitost, jak být vidět. Nosil výrazný účesy, extravagantní oblečení a nevynechal jedinou tiskovku či příležitost, jak se blízknout před kamerou. A přitom přiznává, že i přes množství pozornosti, kterou měl ze strany médií, sám byl v celku malá ryba v Epic Games a mnoho informací ze strany vedení se dozvídal ve stejnou dobu jako ostatní řadoví zaměstnanci. Zpátky teď k tomu Xboxu 360, ten vyšel na podzim roku 2005.
Gears of War launch taky nestihli a vyšli až o celý rok později, tedy na podzim roku 2006. Koukneme se na první trailer, kde si všimněte, že v pozadí hraje písnička Mad World, kterou on si pouštěl, když měl hroznou krizičku, tak si pouštěl furt dokola. To ti pomůže, no. Do kanclu. No. To ti pomůže. A jsme zpátky. Byl z toho hit. S prodejem více jak milionu kopií za první dva týdny. No a Cliffa se stal boháč. Stantinemu si zaplatil byt, dělal si radost, vyměnil Dodge Viper za Lamborghini Gallardo. Spider. Ještě. Spider. To je kabriolet, ne? Podle mě ještě to je kabriolet, no. Jo. Obratem se začal pracovat na dvojice. Se slem. Větší, lepší, víc BDS. To jsem fakt nevěděl, jak přeložit BDS. Jako. Špatný zadek. Ano. Hra stále běží na Unreal Engine 3. Vývoj trval vlastně necelé dva roky a opět šlo o úspěch. A protože jsem si to nemohl odpustit, tak si ji chviličku dáme. Můžu udělat ASMR? Udělej ASMR a já doufám, že... Já to zkusím. Potřeboval hlavně přehodit nás do toho, do... hry. Vyberte akt. Zepředu. Vyber si, jaký chceš akt. Starou sedlici. To je střelba nějaký katastrofický osadě, ne? Tak jo, a ještě máš pod tím kapitolu? Znepokojivá odhalení. Sám je znepokojivá. Tak si dáme znepokojivá odhalení. Tak. Tohle jsem nikdy nehrál. A ono je tam hrozně fajn, že dneska aspoň minimálně tu jedničku si můžeš zahrát na... Jo, tohle nám hrozně řve, co? Velmi. Na to dlab. Na to dlabu. Ono je hrozně fajn, že minimálně tu jedničku si můžeš zahrát v rámci Game Passu. Tak je tam vlastně definitivní edice. Nicméně má to jednu obrovskou nevýhodu a to je to, že ty další díly tam nejsou. Takže si můžeš zahrát pouze jedničku z celé trilogie, což je celku škoda za mě. Hele, víš, co děláme příště? Příště máme Battlefield. Už je to rozhodnutý, jo. Vypadá to tak. Počkej, já udělám jednu věc, jak nám to tady... Já to endnu. Já ty zvuky stáhnu. Tak vyhrál Battlefield. Tak a já doufám, že si ukážeme aspoň nějaký nepřátelé, protože já to prostě docela umím. Jo. Mě tohle hra hrozně bavila, upřímně. Myslím si ho taky. Jo, celá ta trilogie mě moc bavila. Tak. Ale už tady mám lokusty. To jsou hlavní nepřátelé v té hře, kdo to neznáte, lokusty jsou... rasa žijící v podzemí, která právě spustí válku ve chvíli, kdy vyběhnou právě z podzemí a začnou lidi rasit. Tady už jsme ve dvojce, kdy naopak jim jdeme trošku naproti.
Tak pojďte ven. Jo, teď jsem krásně pokazil mimochodem přebíjení. Všimně si v horním rohu, tak ono tam máš takovou čárku, která se ti pohybuje ve chvíli, kdy můžeš přebíjet, což teď krásně ukážu. Tam se vyběhlo. A ve chvíli, kdy to pokazíš, tak se ti vlastně ta zbraň zasekne. Je to takový jako... Mm-hmm. Jo, ta hra není úplně pro děti. Není. Říct, no. Tak. Mimochodem, ta architektura se tam opravdu nezapře ani teď. Tak, takže pokud si chcete zahrát dneska Gears of War, tak vám minimálně tu jedničku si můžete. Kde jsme to zahrát. Skončili? A vlastně pak vyšla 4.5. Jak se šel jednoho dne Cliffy projít, tak ještě hraj. Jo, a tak jo. Ale míň zvuku by to chtělo. Jo, tak já to zkusím ještě stlumit a ty nám k tomu povídej. Jednou se dnes se šel prostě Cliff projít s Timem Sweeneym a Tim mu osvětlil, že vývoj Gears 3 bude stát přes 50 milionů dolarů, což by je přibližně návratnost prodejů. Jinými slovy, náklady vysoké, trh se trochu změnil a jít cestou dalších pokračování nedává úplně smysl. Trojkou to mělo skončit, jenže smlouva s Microsoftem říkala, že mají dodat 4 díly. Cliff mezi tím objevil výherkyni ženského turné ve hrách, jako byl Mario Kart 64, Counter-Strike nebo Guitar Hero 3. A tou ženou byla Laura Bergren, v té době zaměstnaná v ID Software. Začal si s ní psát přes MySpace a nakonec, to byl takový předchůdce Facebooku, a nakonec si domluvil v Dallasu pracovní schůzku s Randym Pitchfordem z Gearbox Studio, který právě dělali na Borderlands. S pěknou výmluvou teda odletěl do Dallasu a po schůzce v Gearboxu si dal rande s Lauren. Long story short, dneska jsou z nich manželé. Romantika Titanic. Ale sluším to, Máro, já jsem úplně dojatý. Tak jo, hele, já už to tady ukončím. Jsem rád, že jsem mohl zkusit ukázat Gears se takhle. Cliffy B má dobrý vkus. Tak. Mimochodem, ty už jsi se tady bavil o trojce. Já jsem jí chtěl aspoň takhle ukázat na kameru. Teda, trojka. Jak vypadá Gears of War trojka. Tak. Originální trojka. Jo, jo. Jsme tě nachytali. To ani není to CDčko, takže to bude někde jinde ještě jo, k tomu. Jo, jo, to je zastírá. To jsou přesně ty, který pak ty krabičky, jak člověk hledá mezi krabičkama doma, kde je co. To je hra do autu, je to tak. Trojka z Pirátina. Pojďme ještě zpátky k vývoji čtyřky. Na týmu se pracovalo dál a mezi tím se v polském People Can Fly pracovalo na Bulletstorm a na Cliffovi bylo, aby představil Gears trojky a Bulletstorm Blade Night Show s Jimmym Fallonem. Jenže na poslední chvíli byl nahrazen Justinem Bieberem. Protože proč ne? Tak ty budete, ale jako dost naštvaný teda. Tak. Nicméně, když už byl Cliff v New Yorku, domluvil se v GameStopu na setkání s fanoušky. Tam mu jeden z fanoušků navrhl, že by měl Dominic Santiago, což je teda jedna z vedlejších postav, tak v třetím díle zemřít. Cliff nad tím několik dní přemýšlel a nakonec se rozhodl to do hry dát. Počkej, a to se bavíme o trojce, nebo čtyřce. Tak pardon. Čtyřka byla v tom Polsku, že se bude řešit, trojka se mezi tím takhle finalizovala. Potržno sečteno, trojka vyšla v roce 2011 a za první dva týdny se jí prodalo více než 3 miliony kopií. Jenže co teď? Microsoft chtěl ten svůj čtvrtý díl, stejný rok vydaný Bulletstorm slavil úspěch a tak se práce právě na tom novém dílu s podtitulem Judgment přesunula do Polska, kde tam Cliff ve výsledku dělal nějakého velmi vzdáleného supervisora a ta vyšla pak teda takhle zvlášť ještě. To máš v originále? Tak určitě. A jenže... Co teď? Cliff měl trochu tvůrčí krizi. Ještě, že v Epiku se pracoval na jiné hře, kde mohl pomoci. A to byl Fortnite. Tu oznámil právě on v prosinci 2011. Ne, že by měl důležitou roli při vývoji. Šlo spíš o to, že on byl vlastně tím maskotem, tou tváří Epiku. Kubo, pojď nám říct, co se dělo v roce 2012. Jste spustil toho kulečku. V roce 2012... Pardon, mě tady uteklo. V roce 2012 se stala velká událost. Tencent odkoupil 40% Epiku za 330 milionů dolarů. A hádejte, kdo díky tomu dostal tučné prémie? Mm-hmm. No, víceméně jako velká vrchní část zaměstnanců Epiku. Nicméně tak. Pár lidí díky finanční pumpě odešlo, prostě jim ty peníze dali možnost se porozhlédnout po něčem jiném. A stejně tak začal pochybovat sám Cliff.
Vyústilo to až k tomu, že přestal chodit do práce a musel za ním Tim Sweeney zajet a dát mu ultimátum, ať začne chodit do práce nebo ať skončí. A tak v roce 2012 Cliff skončil v Epic Games. Čemu bychom to přirovnali? Jako Genesis nebo jako co? Dobře. A opravdu si dal 2 roky pauzu od herního vývoje a vlastně od všeho. A aby se zabavil, odevřel v Severní Koreji bar. Karolíně. Karolíně bar. O rok později, no. Já když jsem to slovo četl, tak jsem si říkal, že to je divný. No nic. O rok později další v Severní Karolíně. Jinak se o nic jiného nestaral. Až jednoho dne v roce 2014 to letě nezapomenu. V roce 2014 mu napsal Aaron Brussi. Jo, ten spoluzakladatel Guerrilla Games, se kterým dělal na Jazz Jackrabbitovi. Po domluvě s vydavatelem Nexon spolu založili totiž vlastní studio jménem Boss Key Productions. Takhle jim to klukům už a tím slušelo. Začali pracovat na multiplayerovce s pracovním názvem Blue Streak. Hlavním prvkem měly být hrátky s gravitací. Mimochodem na základě toho, že se Cliffovi, když byl malej, zdal sen, jak venčí venku psa a začal jako obrátit se k gravitace, on se musí držet lavičky, aby nespadl do nebe. Ty, co, tomu cokoliv se stane, tak on udělá nějakou hru? Je to skvělý. Tak, no to pak nevím teda, co se zdá Kojimovi teda mimochodem. Jsem rád, že se nezdá Cliffimu o průjmech, nebo tak. Tak to se zdá Amerikanu McGeemu a víme, jak to dopadalo. Tak, jenže gravitace nestačila. Byly přidány další ability, sekundární mody zbraní a nakonec byl změněn taky název na Lawbreakers. V výsledku to vypadalo, že mají našlapnuto na hezkou multiplayerovku. Jenže hra byla ve rané fázi vývoje, kdy se objevil první trailer na hru Overwatch. No a oheň byl na střeše. To byl taky velký zásah do příprav a zároveň se při vývoji udělalo jedno bolavé rozhodnutí, kterým se vlastně řeklo, no tak musíme se nějak zalepit rány. A zatímco Overwatch byl free to play, Lawbreakers měli stát $30 a i tak ještě obsahovat mikrotransakce. No nic, mrkneme se na gameplay trailer, jak to vypadalo. Kitsune, assassin. Bye-bye. Breacher, gunner. Man, that was embarrassing. Maverick. Skirmisher. Bottoms up. You want some more, asshole? Kronos. Titan. Ze Severní Koreji jsme zpět ve studiu a Lawbreakers vyšla v srpnu 2017. V září už ji hrálo pouze 1000 lidí denně, což není úplně moc na multiplayerovku. Hra byla teda propadák, ještě se chvilku otřásala v posmrtných křečích, když například padl nápad ji předělat na Battle Royale, ale nakonec si Arjan a Cliff přiznali porážku. Zkusili ještě obejít nové vydavatele s nápadem na hru, ve které bychom ovládali draka. Pracovní název byl Dragonflies, ale nepochodili. Nakonec i Arjan odchází do Epiku. Boss Key Productions zaniklo 14. května 2018. A Cliff nám tedy zmizel z herní scény. Co dělá dneska, Máro? Prosím tě, on, ne, jako věřte tomu nebo ne, ale on fušuje do divadelního průmyslu. Produkoval muzikál Hades Town. V červenci 2003 mimochodem, tak mu ještě vyšel první komiks nazvaný Scrapper. Já jsem tam ještě vybral obálku, aspoň vidíte, to Scrapper. Jak to vypadá. Scrapper. Scrapper. A to je konec. To je jinak, to je konec
Krafova snažení v herním průmyslu. Kolik má dneska? 75, viď? Ne, prosím tě. Ne, jakože se narodil, 75. Byl 1975, no, takže 49, počítám správně, myslím, že jo. 49 bude ten na rok. Teoreticky, jako, že mi před sebou ještě velkou část kariéry, podívejme se, kolik je Hideo Kojimově, jako v kolika udělal Death Stranding, nebo lomeno, v kolika se odpoutal on Metal Gearu. Já jsem třeba defragy začal dělat až po 30. Jo, to jsem rád, že to s tímhle srovnáváš. Výborně. Ale no, je vlastně zajímavý z toho hlediska, že on velmi brzo začal, zazářil hned několikrát. On není ta hvězdička, která by prostě jednou zazářila a zasla. Prostě udělal jsem Jack Rabbita a tím to začíná a končí. Ne, jemu se to povedlo vlastně hned několikrát. Ano, jako co si budeme povídat, nemít za zády Epic a to štěstí, že mohl kariérně růst ve firmě, která teprve rostla jako v jedno z největších herních impérií, co tady vůbec na světě je, tak mu samozřejmě pomohlo, ale nikdo mu nevezme to, že prostě Gears of War byly úspěch, Unreal byl úspěch, Jack Rabbit byl úspěch a to, že tamhle udělal jednu multiplayerovku, která ve výsledku úspěšná nebyla. A to neznamená, že byla špatná, jenom ji prostě lidi nehráli, protože oni tím, že ten vývoj byl dlouhej a tím pádem taky nákladnější, tak už vydavateli tomu Nexonu tak nezbyly taky peníze na pořádný marketing. Takže ono to může být i tím, že neprorazil z tohohle z toho důvodu, prostě se to nesešlo. A vím, že i v rámci té knížky, tak i když se o tom bavil s Hideo Kojimou přes překladatele, protože Hideo nemluví anglicky rád, tak mu ten Kojima taky říkal, hele, zkusil jsi to? Jako jsou lidi, kteří můžou říkat, co chtějí, ale v životě to neskusili. Prostě udělat vlastní studio, vlastní hru. A ty si ji dotáhnul do toho, a že vyšlo. Tím bych to uzavřel. A tím to uzavřeme. Zkuste to. Zkuste to. Just do it. Zkuste to, bylo lepší. Dobrý. Díky moc, mějte se, uvidíme se příště. Ahoj. Čau. Zkuste to.